vrátila na tvou krevetu. O to jde, aby tě vytočila. Musela to sem priniesť. To mi napredaj. Dala výpoď v práci. Prostě je preč. Mám pocit, že mi něco tajíš. Bože, já vám jsem mal pocit, že je koniec. Vypadni z mesta jinak tě zničím. Je to psychopatka. Jsou len dvě možnosti. Buď tu pred vami stojí zúfalá žena, len preto, aby se pomstila. Nebo jste se vydali za muža, který vám klame od prvého okamihu, ako jste se spoznali. Chcete odpověď? Tak pojďte za mnou. Zrada. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.